den. Já jsem teďko tady s Honzou Korálem v parku Occupy a vy jste posílali dotazy, takže já bych na ty dotazy nějakým způsobem rád odpověděl, co můžu, co umím, odpovím. Takže první otázka je tady, jaký finanční systém se nastaví. Tak měl by se nastavit finanční systém, který bude bezúročný. To znamená bezúročná finanční ekonomika. To je vlastně svým způsobem základ. Jo? Takže to je k tomu, jaký finanční systém se nastaví. Bezúročný finanční systém. Druhá otázka, jak přepočítávat měny. No, jak přepočítávat měny? To bychom se museli dostat daleko dál k této otázce, abych mohl odpovědět, protože tam se musíme dostat a dobrat témat, jako co člověk potřebuje v lidském životě, co je základ k tomu, aby člověk mohl žít. To znamená, jakou cenu energie potřebujete k tomu, abyste mohla měsíc žít. Co potřebujete k jídlu, abyste mohla měsíc žít. A tak dále. To znamená, na základě těchto z těch informací, které se tady budou i řešit a řešejí se, vlastně bychom se dostali k tomu, jakou hodnotu by ta koruna měla mít a na základě té práce, kterou člověk bude dělat. Takže asi tak. Takže to bylo víceméně k bodu 2. To znamená, jak přepočítávat měnu, to je, říkám, na základě toho, kolik tady bude potřeba věcí k lidskému žití. To znamená, všechny tyhle ty věci jsou na diskuzi o tom, jak to tady, co lidi chtějí, co je pro ně smyslem života, jaké energie potřebují a tak dále. Takže to je otázka číslo 2. Otázka číslo 3, musí být obchodní bilance kladná. Tak měla by být. Jako neříkám, že se všechno dělá za účelem zisku, ale kladná na to, že vlastně budete-li mít výdělek, můžete víc investovat. Jako výdělek není špatná věc, to znamená, má se podnikat za účelem zisku, protože na základě toho zisku budete mít víc na to zdravotnictví. A ono to bude asi všechno tak jako do té určité meze. Protože pak už zjistíte, že nepotřebujete mít víc a že vám stačí vlastně to, co potřebujete. Takže ono je to zase jenom vlastně do určitý meze. To znamená všeho s mírou. Čtvrtá otázka. Které trhy jsou vlastně dneska zajímavé a proč? Tak zajímavé trhy, já bych to řekl takhle. Pro nás zajímavý trh je tenhle trh. To znamená to znamená nastartovat tu ekonomiku tady, zvednout ten hrubý domácí produkt tady, na základě toho udělat zemědělství soběstačný tady a ty nadbytky, to znamená to, co bychom byli schopni vyprodukovat při různých, když to řeknu, recyklacích, to znamená recyklace starého a výroba nového, tak ten nadbytek bychom mohli vyvážet, aby jsme si mohli dovolit přivést to, co nemáme a tak dále. To znamená vyloženě směnný obchod, ale nemusí to být o tom, že se budeme honit za mamonem. To znamená zase, ten majetek nebo ten mamon v tom není potřeba, takže bychom, když budeme potřebovat, vyvezeme a na základě toho přivezeme. Takže takový volnější bych to asi viděl. Já nejsem ekonom, ale jako to, ty otázky tady, jako je to dobrý teda. Nebude lepší vystačit si jenom sami pro sebe? No tak vystačit si sami se sebou určitě, tak jako musíme se stát soběstační v tom, aby jsme tady byli schopni nakrmit národ a když se nám podaří ty pšenice vypěstovat víc, proč nepomoct někomu jinému třeba za banány, jo, a tak dále. Takže určitě bude lepší vystačit si jenom sami se sebou, ale na druhou stranu je dobře, když budeme mít třeba víc, že si můžeme dovolit si sem přivést ty banány a tak dále. Pak, když lidi nebudou chtít banány, nemusíme je mít. Ale jako ty lidi toho zase až tolik nepotřebujou, takže
zase ta honba za tím majetkem mi v tom pořád jako, pořád se to jakoby objevuje, ale není to takový až tak na pořadu dne. Musí se vůbec vyvážet, no to je pořád, to je, zase musí se vyvážet, tak nemusí se vyvážet, ale chcete třeba banány, které nám tady nerostou, nebo chcete pomeranče, tak mohli bychom je tady vyrábět ve skleníkách, i to je možný, jo, ale jako vyvážet, proč ne, jako, proč nevyvážet, když tady budeme vyrábět elektromobily a budeme je vyvážet do zahraničí, tak na základě toho, že my tady vyrábíme elektromobily, tak i v tom zahraničí bude čistější vzduch, nejenom tady u nás, ale i v tom zahraničí. Takže vyvážet technologie, dávat světu ty nové technologie, určitě, to není na škodu a v ten moment pak se zjistí, že není potřeba se tolik za vším honit a že toho všeho bude daleko víc a budeme mít na všechno daleko víc času. Takže v tom vyvážení není problém, když se vyvážejí technologie, když se vyváží rozum a přidaná hodnota k tomu. Ve skutečné demokracii je vývoz vlastně prohra, ne? No tak... Není to prohra, když od vás někdo chce kvalitu a vy mu tu kvalitu můžete dát, tak to není prohra, to je vítězství. To, jako když po vás někdo chce myšlenku a rozum a chce ho od vás, tak to přeci nemůže být v žádném případě prohra. Naopak, jako, to je vítězství. Skutečná demokracie přeci... Skutečná demokracie přece nemůže vycházet z rozdílu obchodní bilance s méně civilizovanými státy, nebo ano? To tak říkám, když jim tam přivezeme technologii, která bude plně elektrický vůz a oni nám za to dají banány, tak je to oboustranně prospěšná práce a spolupráce, která může být klidně na bázi směny, takže jestli my máme technologii a dáme ji do zahraničí a zahraničí nám za to přiveze banány, pořád dokola, dobře, je to jenom dobrý. Já v tom nevidím žádný problém. Takže otázka číslo 9. Ve skutečné demokracii jsou si všichni rovni, tak je nemyslitelné na někom vytvářet zisk. Ve skutečné demokracii jsou si všichni rovni a je nemyslitelné na někom vytvářet zisk. Jo, asi jo. To tak, jo. Přeci nemusím, protože jsem chytřejší, tak nemusím vošulit člověka, který si neumí spočítat a neumí vyrobit a obráceně já ho zase potřebuju k tomu, aby on mi třeba pomohl v něčem jiným, co neznám já, takže jako proč na sobě vydělávat? Zkrátka každý bude mít svým způsobem tu možnost té práce a za tu práci dostane ten plat, který bude dostačující na to, aby si člověk vystačil se vším, co potřebuje a naplnil ten smysl života, takže asi jo. Může člověk vydělávat víc peněz tím, že bude chodit víc do práce, že bude pomáhat těm lidem třeba daleko víc, jako já nevím, ale já bych se radši třeba na úkor zisku radši věnoval víc rodině, třeba radši bych šel s klukem na fotbal a tak dále, takže zase ten zisk, ty peníze pořád v tom jakoby někomu hraje, pořád potřebuje jakoby někdo špekulovat o tom vydělat víc a mít víc a víc si koupit a zase mamonit a tak dále. Já to v tom nevidím, takže jako tohle to jsou otázky trošku mimo jakoby ten... Ale jako jo, no, tak jako nevidím v tom, jako nemělo by se a asi se nebude vydělávat na tom, že je člověk mín třeba manuálně zručnej než ten, který je víc manuálně zručnej, ten, který je chytřejší, protože umí počítat ve velké násobilce a nebude vydělávat na člověku, který neumí počítat v té velké násobilce, takže jako asi tak, jako to by to se opravdu to je pořád dokola, takže nemělo by to a ne, já osobně to nemám zapotřebí a myslím si, že ty lidi v tom, co nás čeká, to nebudou mít zapotřebí.
vydělávat jakoby na tom slabším, na tom menším, nebo na tom, který si není schopný tu vejplatu spočítat a tak dále, takže asi ne, určitě ne. Takže ten zisk jako vytvářet na úkor druhýho, nemyslím si. No. Zkrátka bude všechno mít svoji cenu a bude mít všechno svoji danou hodnotu, takže, jako tohleto v tom asi nebude jako smysl, aby jako někdo kličkoval a hledal. Takže desítka. Pokud se technologie patenty otevřou všem, jak zajistit výhodnost v obchodní bilanci? Pořád dokola, pořád ty peníze, pořád to. No. Pokud ty technologie dostaneme, protože budeme otvírat ty trezory, protože nemáme patent a myšlenky nepatří člověku a odmítáme to, aby si člověk, jako je, já nevím, Bill Gates, mohl koupit mozek 10 lidí a všechno, co ten mozek vymyslí za těch 10 let, tak se to uloží do trezoru a tak dále, takže tyhle ty technologie chceme vlastně opravdu zdát světu a v tenhle ten moment je dostaneme, ty technologie dostaneme zdarma, takže jako...